notice a motion. Try to tell her, but she probably didn't notice. She say she ain't got nobody. I said, baby girl, you're wrong. She say she ain't got no purpose. I say, what you on? Girl, you're wrong. What you on? Ahoj, vítejte u nového vlogu. Dneska máme sobotu a já už jsem vám teda natáčela něco včera, ale ještě jsem se s váma nepřivítala. Tak to dělám dneska takhle opožděně v sobotu, něco okolo 12. No a jestli tady teď něco uslyšíte, tak tady teď soused začal sekat trávu ve 12 hodin, protože to je úplně normální, že jo, aby to někdo začal dělat. Ale co mě dneska čeká, tak třeba tady tak jako pouklidit, povysávat, asi možná zkusím i vytřít, ale nevím, jestli to má úplně cenu, protože dneska asi okolo 4. přijede Áďa s Bedym a s Hugem, protože kluci včera vyhráli 2-0 proti Pardubicím, takže jim dal trenér celý víkend volno. Bedy je Honzu spoluhráč. A tak jsme se domluvili, že by takhle k nám přijeli, dáme nějakou další procházku s těma našima malýma borštama a pak budu dělat tvarohový jahodový knedlíky. Dostala jsem na ně v týdnu hroznou chuť a se na ně hrozně těším. Mám takový jednoduchý recept, tak vám pak když tak dám dolů do popisku link a budu to těsto si asi připravím předtím, než přijedou a pak to dám jenom do lednice, trošku, aby to jakože nakynulo, nebo to nejsou kynutý knedlíky, ale aby to těsto se tak jako odleželo a pak, jak se vrátíme, tak to udělám jenom ve vodě, takže to bude rychlovka. Ale už aby byly 4 hodiny, protože už mám na ně hroznou chuť. No a ještě dneska potřebuji dostříhat vlog, abych to měla nějak tak jako hotový. Ten hrubý střih mám celkově docela udělaný, ale teď ještě tam potřebuji dodělat nějaký detaily a tak dále. A ještě jsem si říkala, že bych vám teď ukázala, co jsem si teď vyzvedávala na chodově v Saře. Měla jsem to tam už asi od úterka, tu zásilku, ale prostě jsem nebyla schopna v tom jejich čase se tam nějak dostat, takže jsem to vyzvedávala až dneska. A ještě jsem rovnou skočila pro nějaký pití do Alberta, protože jsme doma neměli nic a nenapadlo mě to nakoupit na tom košíku. Takže jsem ještě kupovala nějaký jenom limonády a džusy, aby jsme tu měli něco jiného než vodu. Přišly mi, nebo takhle, objednávala jsem si tady tyhle jednoduché černé šatky, takhle s výstřihem do V,
Pak tady mám jednoduchou bílou lněnou košili takhle s těma hezkýma malýma knoflíčkama a je teda s dlouhým rukávem. A asi budu tak hodná, že si to budu rovnou zkusit, abyste to viděli i na mě. Takhle vypadá ta košile. Mám pod tím ještě dílko, ale je teda, mám teda XS-ko velikost. Je teda hrozně příjemná. Já bych ji teda nosila asi s ohrnutýma rukávama a že si ji dám takhle jako do kalhot. Ale teď jsem lenošná si nějaký kalhoty brát, takže vám to bude muset stačit pro zatím takhle, ale určitě si myslím, že ji uvidíte v jarním lookbooku, protože si myslím, že to je skvělý kousek na jaro, protože je přece jenom taková trošku teplejší. Takže to je první věc. A koukejte, ty knoflíčky malý. A druhý kousek jsou tady tyhle jednoduchý, trošku podle mě možná áčkový, černý šaty. Takovýho příjemného materiálu, nevím, co to je, když tak vám dám link na obě dvě ty věci dolů do popisku. A má takhle krásně věčkový výstřih, takový jednoduchý. Myslím, že na to můžete dát upřímně cokoliv, džinovou nějakou bundičku, nebo klidně sako, nebo nějaký jarní kabátek. Myslím, že to bude vypadnout dobře, hlavně s těma mýma vysokýma ponožkama. A úplně jsem si teda jima nebyla jistá. Trošku jsem doufala, že budou mít kapsy, ale to bohužel nemají, ale tak to přežiju. Ale myslím si, že jsou taky naprosto úžasný, takový jednoduchý kousek prostě na jaro a na léto. A může už prosím vás to jaro být, protože to, co jsme zažívali tenhle týden, tak to je katastrofa s tím počasím. Jako jednu dobu svítí, druhou dobu začne sněžit, pak tam fouká. No, hrozný. No. Takže tak, tohle je můj teda mini haul ze Zary. Ty jsi ale vyčuranej pejsan. Teuši, co tady mám? Koukej, Teuši. Jo, tak jdi. Počkej, jak vrazili do tý Adi, ale... Ať ti to nezapíchnete někam, jo? To je uši. Na to hubíc? Půjdeš na ní. Baby, wanna hear you need me, wanna hear you want me, want me, hear you say it.
Teď to bude napínavý, protože mám bílý triko a... Mám nějaký kapesníky tady? Jo, tady jsou. Kapesníky ne, ale... Dám si jedno za tričo. Když nejsem si jistý, jestli by to nepropustilo stejně. Ale ten si nám tady pod sebe. Je to takový 50-50. Že se šoupil trošku. Tak to je vtipný, čím by tohle. Tak můžu to dát sem tu sojevku? Můžeš, no. Ale ty vole, no. Bacha na ramínko. Jsou chcátek brok. Čeká, já nebudu otvírat, ne? Nemusíš. Já myslím, že jako, já se vezmu ty tyhle s ním a já pak ty, ale... Mám tě jako krmit? Snad ne. Ne, nestr. No i když minule tohle bych rozcáknul, tak já, tak... Si to připrav. Já připravím do majdu. Tak jo. Je mi tam ještě trošku titý, ne? Jsem tam wasabi ještě? Stačí. Chci podržet, ne? Ne, dobrý. Ty vole, no. Bacha na to. Tak pozor, teď se. Tak jako služně je dobrý. Čímu? Ty máš hroznou výhodu, že máš velkou pušu. Tohle ti chybělo, řekni. V životě. Teď mě to až úplně trošku koplo, ta wasabi. Vlasy jak se měl. A to hrozně by. Tak rozdělili ty druhý krásky. Teď mi to malo vzpadlo. Kaša, já načnu. Tak dneska máme teda neděli a my jsme se akorát se s Honzou vzali do centra na oběd v Yummy Bistro. Naše klasika, to jsme si dali Sun Kiss Rolls a Yummy Kings Roll. Honzo tam teď platí akorát parkování a budeme se asi projít tady jenom tak jako kolem vody a možná si někdy dáme zmrzku a využijeme to hezkého počasí, protože dneska je teda nádherně nějakých 19 stupňů. Že? Dobrý. A jdem. Už jsme teda doma, už teda nějakou chvíli. Já jsem pak ještě šla za Lenkou k ní na zahradu, takže jsme tam s Teušem tak jako tam kluci dováděli a dováděli a my jsme tam tak jako seděli, dali si kávičku, prostě pohodička, prostě nedělní pohodička. No a já jsem teď sama doma, protože Honza jel k tátovi a k mamce se koukat na derby Sparta Slavie. I s tém teda, takže mám teď volný byt pro sebe. No, ale já teda mám taky zaplý derby, jestli to slyšíte v pozadí. Ale půjdu něco dělat. Teď jsem rychle dodělala ještě vlog, protože jsem tam ještě potřeba dodělat nějaký popisky. Potřebovala bych si jít převlíct postel, možná to dát ještě rychle vyprat a dát to ven, protože tam dneska je teda úplně neskutečně nádherně. Úplně zítra, jak bude těch 8 stupňů, tak se na to vůbec netěším. Dneska bylo úplně úžasně, jak jsme byli v tom centru, tak svítilo sluníčko, bylo teplo. No prostě tohle úplně už miluju. A ještě bych potřebovala dneska něco vyžehlit.
A ještě pak rychle potřebuju natočit video, protože jak byl Honza doma celý víkend, tak jsem nějak nechtěla, nějak jsem neměla náladu prostě to natočit, takže jak ty tady nejsou doma, tak já už to mám všechno připravený. A budou to teda tipy na seriály, knížky a filmy. Řekla jsem si, že bych udělala takový update, jsem takový menší dělala ve Vlogmasu, ale to si myslím, že asi moc lidí z vás nevidělo. Takže bych vám doporučila nějaký seriály, protože já jsem ten typ člověka, co má rád seriály, taky ty profláknutý, ale mám ráda i takový ty seriály, na který moc lidi nekoukají, takže možná se dozvíte něco novýho. A mám tam i asi 3 knížky a nějaký filmy, které si myslím, že stojí za to se na ně podívat. Takže to bych pak ještě potřebovala natočit. Ono venku je fakt jako nádherně, takže vlastně tady vidíte, jak na mě zase padá sluníčko zvenku. A ještě tady můžu znova vysát po včerejšku, protože přece jenom tady kluci pobíhali, jako myslím, Huga s Teušem, takže ty chlupy jsou zpátky, kde byly. No. Ale jinak ten volný víkend je úplně něco neskutečného. Věc, který si vážím, protože to nemáme z toho úplně často, že by neměl o víkendu trénink, takže to bylo fajn a moc jsem toho netočila, protože jsem chtěla, abychom si to tak jako užili. Takže spíš tady budete mít takový výcuc toho všeho a přestanu se tady klasicky vykecávat a jdu si převlíct to prádlo, ať můžu zapnout tu pračku. A ještě si jsem rudá v obličeji, tak my jsme seděli na sluníčku, takže doufám, že jsem se nic nespálila, ale aspoň jsem načerpala vitamin D. Nemáte ani tušení, kdy jsem si naposledy mohla sníst takhle jídlo na gauči. A je to jenom z toho důvodu, že není to už doma, protože kdyby tady byl, tak už je tady vůst. Tady už by se dělo. Especially the words you said. You get on my last nerve. I stop holding back my words. Say I like it like that. Say I like it like that. Friends don't run when they get too close. Friends don't call my phone when they get too drunk. Friends už máme pondělí, já akorát jedu domů z práce a ještě jsem se potřeba zastavit v DMku, ale na cestě teda domů. Ale problém je v tom, že samozřejmě tu cestu, kterou jezdím každý den, tak ji asi o víkendu rozkopali úplně totálně celou, takže to musím úplně objíždět přes nějaký prdelky domů. No a samozřejmě musela jsem ještě si jako nadjet do toho DMka, protože mi došel včera suchý šampon a takovej ten cleansing foam od toho Sebamed. Takže si to potřebujete teď rychle koupit a domů pojedu přes nějaký kotěhulky, to bude úžasná cesta. Venku prší, je tam nechutně. Dneska jsem měla do práce 50 minut, protože to všichni museli objíždět. Tu cestu, kterou jedu normálně 25 minut, tak dneska jsme to museli všichni objíždět.
Takže jsem měla do práce 50 minut a teď jdu do nákupáku a vůbec se tam netěším. No. Takže to je takový můj pondělní update a ano, mám dneska na sebe v práci, jsem měla teplákovku, protože přesto, že skončil nouzový stav, tak my jsme stále zavření, takže se u nás nic nového nezměnilo. No, tak vám dělám takový rychlohol, samozřejmě jenom věci jsem se nekoupila, ale koupila jsem si klasicky svůj suchý šampon od Batistu, pak jsem si koupila klasicky tu sebu, se to asi nezaostří, jo, tady tohle, používám to X-Lak a jsem s tím hrozně spokojená. Pak jsem ještě koupila jenom mýdlo, tady to mám hrozně ráda od Balei, to je ta DM-kovská značka a je to teda vanilka s mandlema a jako vždycky, prostě já musím dneska odejít z DM-ka s nějakým lakem, takže mám tady tenhle lak, přijde mi úplně úžasný, takovej korálovej, nemám doma takovej? Nemám, ale je to teda 0,35. Jsem zadejchaná, fuj. No nic, já vyrážím domů, o tom jsem co nejdřív, protože už je skoro 6:45 a... 6:45 a už chci být doma, že jsem si koupila vodu? Ještě jsem si koupila vodu, já jsem normálně moc jako flaškový vody nekupuju, protože mi to vadí, jak tak máte všude, za prvý zbytečně si kupujete flašky, plastový, to já to úplně nesnáším. A mně přijde, že pak je člověk jako schraně vždycky v tom autě a nechává si je tady. A měla jsem hroznou žízeň. A doma bych už to nevydržela. A hlavně nevím, za jak dlouho přijdu domů, protože... Je hnusně. A teď je ten přesně ten čas, kdy všichni jedou domů, takže... If I make it out to New York, will I miss the sense? Tak dneska už máme teda úterý a já už jsem teda konečně dojel, ježišmarja, já dokážu koukat na tu kameru a ještě chodit po schodek. Já už jsem konečně dojela na firmu, no, update z cesty do práce a z práce. Jako dneska už to bylo lepší, ale stejně přes ty prdelky teď nebude nějak jako sranda teď asi nějakou dobu, takže... Jo! Jaro, oprava silnic všude! No, ale jdu si udělat kafe. A co mě dneska čeká v práci, takže vyfakturovat objednávky, co přišly včera v noci a dneska ráno. Udělat k ním cetle pro dopravce. Zavřít faktury za minulý měsíc, který mám otevřený. Pak mám telefonát s designérkou ohledně projektu pro jejich klienta nebo zákazníka. Kdo mi píše takhle po ránu? Indové, super. A... Pak mě čeká dneska odpoledne focení koberců, protože máme tady nový kolekce a ještě jsem nebyla schopna je nafotit už nějaký ten týden, protože prostě nebylo čas, takže se na to potřebuji vyhradit aspoň půlku odpoledne. Pak ještě potřebuji připravit link s fotkama na kampaň do Španělska, která nás čeká za 3 týdny a ještě udělat takovou updateovanou naši tabulkou, kterou pak zasíláme našim velkou obchodním partnerům do zahraničí. Je to hodně? Jako je. No, takže já se jdu do toho pustit a ozvu se vám asi, až budu dneska doma, protože toho je fakt kafa. But I've never been the type to fall in love.
They knocked down the old grocery store. And more than no, I don't feel right. Oh, my brother, he is so sure. But I'm lost without a clue and call it life. Where do I? How do